pocit návratu někam. Inside of me, for a long time, I feel a sensation like coming back somewhere, that I'm returning back somewhere. Před 20 lety jsem všechno prodal a udělal jsem do Ameriky, jenom jsem udělal anglický pověd, jsem prostě jenom tak. 20 years ago I sold everything and I just left to America, even if I didn't know the word. A že jsem jednu dobu v centru, že jsem se setkal s těmi dávnými vzory lidí. And one period I was living in one center where I met my ancient pattern or my ancient idol, the North American Sudan. Ale pak přišlo těch 20 let, kdy bylo potřeba postavit ten dům a dotknout se těch věcí ostatní. Then there were following these 20 years when I had to build the house and to take care of everything that was around this. Ale to na jaře, protože těsně vedle toho, kde vidíme krásný národní park. And this spring, because where we live, there in the neighborhood, there is a beautiful national park. Mě to táhlo do lesa, říkal jsem si, dneska musím do lesa a najdu pokoj. I was, at that moment, I was attracted one day. I was called by the forest. You have to go to the forest, you will find the treasure. Ale jsem všude po skalách a pořád jsem všechno propátrával a říkám si, dneska najdu poklad. I was climbing all the rocks and I was seeking all around and I told myself, today you will find a treasure. Jsem lezl na takovou skálu a chtěl jsem se podívat, co je na ní, protože jsem čekal, že ten poklad bude nahoře. And when I was climbing one big rock, because I was thinking that the treasure must be somewhere up there, tak jsem sklouzl z té skály a šlápl jsem, ale to byl ten baroch. So I slid down from this rock and I stepped with my foot next to this form. Když jsem lezl na tu skálu, tak jsem ho neviděl. When I was climbing that rock, I didn't see it. Takže bych si moc přál, abych se vrátil tam, kam mě to táhne a kde ještě nevím, kde to je. So I wish very much that I can return where I am called to, and I still don't know yet where it is. Na závěr vám chtěl říct dvě věci. Kruh je velmi silná věc, protože jsem tady dostal nějaké odpovědi. And as a conclusion, I would like to say to you that the circle is a very powerful thing because I received some answers here. Nahrala mi Dáša. And Dáša helped me with this. Jsem se díval z toho okna a jsem myšlený tráv byl u našeho kluka, který má 4 roky. Because I was looking from the window and in my mind I was with our son who has 4 years. A spousta lidí tady mluvila o dětech. And many people here spoke about children. Já jsem se snažil letos naučit svého syna plavat. And I was trying to teach my son this year to swim. A nedařilo se mi. And I was not successful. Držel jsem ho a pořád měl strach. I was scaring him, but he still was afraid. Potom jsme našeho syna dali babičce a dědečkovi. Then we gave our son to his grandma and grandpa. Našli jsme doma nějaké věci, včetně malých potápěckých blin. And we found on a few things for swimming, including the gloves.
Když se vrátili po týdnu, tak náš syn byl. And when they returned after 1 week, our son was able to swim. Teď mi napadlo právě jenom to podobenství. Takový ten příklad. So it came to me, this picture. Že stačí tomu dítěti nezakrývat oči. That it's enough not to cover the eyes of our children. Jenom ho nechat, aby vidělo. Just to let him to see. Občas mu zacpat nos. Sometimes he close his nose to not to feel the sting. Ale ve vodě, aby mu netekla voda na nos. And in the water, not to get the water into his nose. A když ho jde do vody, tak ho napláve. And when you put him into the water, push him into the water, he start to swim. Když ho snažíte právě to ukazovat, a když ho snažíte držet, a všude mu stříká prostě ta voda a všechno, tak mu to nejde. And when we are trying to hold our children, and so they still are afraid, they don't have ability, the freedom to swim. Protože bych chtěl, abyste se na závěr taky zasmáli, protože bych chtěl. Because I would like that you can also smile at the end, because it's too serious. To vám řeknu příběh, když jsme se měli teďka před těma třema dnama. So I can tell you the story when we came here 3 days ago. When we were coming here 3 days ago. Že moje žena dozadu říká dětem, a kdybyste se chtěli s policiím medvěda na něco zeptat, tak se ho klidně zeptejte. And my wife in the car was telling the children, if you would like to ask a standing bear something, just feel free to ask. A náš čtyřletý syn dozadu říká. And our 4-year-old son from behind, he is telling. A jak se ho mám zeptat? And how can I ask him? Máme udělat brum, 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 brum. Do I have to say brum, brum, brum? That was the answer. Má odpověď. Jednoduchá. Přímá. So it was tak to je clear answer. Já se jmenuji Mirka. My name is Mirka. Žena je Jižní Moravě. I live from South Moravia. Jsem chodím do kruhu už od roku 2006. I am coming or frequenting this circle since 2006. Našel jsem si ještě jeden kruh. And I found one more circle. Je v Praze. It's in Prague. Scházíme se jednou měsíčně. We are gathering ourselves once in a month. Jeden člověk nás tam vyučuje základy umělecké výroby. One man is teaching us the basic things of medicine wheel. Pocitujeme jednotlivý světový strany. Dělali jsme který, nebo týden jsme prožili jako kmen na jedné chvíli. 1 week we lived as a tribe on one cottage. Byly tam všechny vrstvy dětí, starší mladí. There were all ages of children and adult. Ze začátku všechno přirozeně fungovalo. Since the beginning, from the beginning, everything was working naturally. Až do okamžiku, kdy se tady ten člověk jakoby prohlásil, že je vedoucí. Until the moment when one of this group, one person pronounced himself or herself as a leader. That he wants to be an organizer and leader, and he started to organize everything.
And then it stopped to be interesting for me, so I left. But the medicine wheel teaching is still living, so I attend this. So my experience is that until there appears somebody who would like to manage everything, it works. Ahoj, já jsem Petr, mluvím se svojí rodinou ve středních Čechách, nedaleko Benešova. My name is Peter, I live with my family near to Prague. Naše vidíme na malé vesnice. We live in a small village. A vzniká tam současně taková malá komunita na permakulturní principu. And now, in this moment, there is becoming to be created a small community based on permaculture principles. Já se snažím to budovat tak, aby mohlo sloužit jako malé centrum pro různé setkávání. And I'm trying to build or construct the house or finish the construction of the house in a way so it can become kind of small center. Dva roky jsem součástí kruhu. For 2 years I am part of a circle. Který se schází pravidelně za úplníků. Which is gathered every full moon. A od našeho setkání očekávám, že se dozvím nějaké praktické rady, jakým způsobem se dá v tomu pracovat. And from this gathering I expect practical information how it's possible to work with such a circle. Jak práci v kruhu rozvíjet a případně nějaké rituály. How to develop a work in a circle and eventually which rituals or ceremonies can be held. Tak, já jsem jmenuji Michal. My name is Michael. A ty důvody vlastně, proč tady jsem, se ukazují býti dva. And the reasons why I'm here, or purposes why I'm here, are two. Jeden důvod je ten, že letos jsem vlastně zjistil, že s několika muži, se kterými se jednotlivě setkávám, že máme poměrně takové intenzivní sdílení. One of these purposes is that with a few men which I come together or we meet each other quite frequently, we have a common opinions and topics and questions. Takže nakonec vzniklo takhle, že jsme i spontánně přizvali se na tom další muže mužský kruh, takže se sešli třikrát nebo čtyřikrát po měsíci. So in this way, in very natural way, was created a men's circle to which we invited also other men. We met for 3 times. Maybe since that time, since establishing of this circle. A protože vlastně hledám cestu pro tenhle kruh, kudy se dá ubírat. And because I am searching the way or direction for this circle. To byl ten důvod, proč jsem reagoval na tady pozvání. So this was the reason why I was reacting on this call, this invitation. Druhý důvod se ukazuje asi důležitější, ale s tím jsem původně nejel. Second reason is showing
himself to be more important, but I did not come originally for this reason. Že v loni jsem se vrátil, byl jsem masáže na Vyhutí. Last year I came back from a pilgrimage from the Sahara desert. A tam jsem narazil na jakoby tu potřebu lidí občas odejít do samoty. And I met there the necessity of people from time to time to leave the loneliness. Aby si mohli prostě v sobě seřadit příběh. So they can make an order in their self and to find the intention for next steps. Že jsem přemýšlel, jak v České republice něco podobného zařídit. So I was thinking about how to establish something like this in Czech Republic. A v okolí jsem nalezl takové malé opuštěné údolíčko, které byla možnost koupit a kde jsem si představil, že by se mohly zřídit malé takové průstelníčky. And in my neighborhood I found a small land which was possible to buy, and I was thinking that there it would be possible to create a small postena, a place where you go to be Hermitage je postelna. Hermitage. Tak, Hermitage od toho to byla původní postelna, postavený, aby tam ta Kateřina jako meditovala. Jo, fakt to bylo. Jo, jsem tam přišel tam. Is it Robert Hermitage? Yes. Yeah. No, usledu nakonec trošku jiný. The result at the end was a little bit different. Protože to patřilo Sarku. Because this valley was a part of one big cottage or farm. Takže jsem teď spolumajitelem mnoha hektarů. So now I'm since the beginning, this farm came to me because it was really offered to me. Protože byl sám dost jako velké stavení na vesnici, kde bydlím, tak jsem to jako pro sebe nepotřeboval. And because I on my own I have a quite big farm in the village where I live, I didn't need this. A měl jsem tam ten záměr to nějakým způsobem dát k dispozici lidem, kteří by chtěli žít na vesnici nějakým komunitním způsobem. So my intention was to offer this place to the people who would like to live in a community way of life in the village or nature. Ale to, když se to začalo jakoby přibližovat, ta vize, že bych mohl být tím majitelem, jsem se hodně trochu začal zajímat o to, jak fungují a žijí ty komunity, a zjistil jsem, že to je problém. And this year, when it was coming near for me to become owner of this property and farm, I started to be interested how work these communities
which are somehow already existing, and I realize that it's quite a problem. Teď je ten stav takový, že se to ještě teda řeší právně, možná se to ještě potáhne nějaký čas koupě zbytku toho stavu. Now I'm in the stage that we are in the process of buying this property. Já vůbec nevím, kdy tam mělo něco podobného vzniknout. I don't have any idea how something working, something living should exist there. Jakým způsobem jsem zodpovědný za ten mužský kruh tady, který jsem zvolal? Somehow I'm responsible also for this men's circle, which I'm calling. A do toho vlastně poslední dva měsíce se dá říct, že osobně v mém životě se mi rozpadlo veškerý představy, který jsem vůbec měl směrem k sobě a k rozhodnice. And to all of this, in the last 2 months, I can say that everything regarding my point of view to myself and to all these things fell apart. Takže jediné, čím jsem si jist, že jsem si vedl firmu velkou. So the only thing which I'm sure now about is because previously I was directing a big company. Small company. Pak třeba i z hlediska toho kruhu, tak jsem mnoho let vlastně vedl třeba cvičení tai chi, skupiny tai chi. For many years I was also leading tai chi teaching. A teď jenom díky tomu rozpadu, jakoby jsem na založení té komunity, na vedení toho mužského kruhu. Myslím, že to nejsou dobré věci, které jsem to dělal. So what is clear to me now is that not the first, not the second thing is helpful for me now in this situation to create a functional community or to lead a men's circle. Takže nevím vůbec nic, ale to myslím, že to bude věc. So I don't know anything, and I hope or I believe that I'm on the right address here. That's all. When I have the same problem of making a choice, I just do both. You wish. He said he's. I understood what you say, but I don't know what you mean. He said he's got to decide whether to leave the ministry or not. No. He said that he knows now that the Tai Chi teaching and also leadership of the company is not helpful to him. Mm-hmm. Circle, men's circle, and not for establishing or developing a community. So he knows now that practically he doesn't know anything, and he believes that he's on the right address to get some inspiration or to understand how to do it or how to continue. Možná bych tomu dodal, že vlastně ty způsoby řízení lidí, který jsem uměl, tak mu to dneska přijde jako manipulace s těma lidma. I would add only that the way of managing the people, which I knew from previous time, what I did in the company, is more like a manipulating of people. So now I know that these techniques or these knowledges, they are incorrect and have no value for me now. Ty z vás, kteří neznají podstatu mluvící hluky, v tom kruhu, když
je, když koluje mluvící vulka, mluví jenom ten, kdo má mluvící vulku. Jak dlouho budeš chtít? Tak já jsem jmenuji Drahomíra. Moje jméno je Drahomíra. Je to asi moje taková první indicie do mého života, která mi vstoupila. Když jsem skrze své jméno pochopila první věc, nebo spíš povahu víry, jako kdo jsem. And my name was my first insight, or my first view of for understanding who I am. Because in Czech language it means drahý mír, jako je pravda, svoboda. Že je ti drahý mír. That peace is very valuable to me. This is the translation, translation of the name. Další věc, která mi pak vstoupila do života, která mě promovala, je, že rok na svatbě můj muž měl úraz, takže jsem se o něj 16 let starala, jenom od, jestli vám to něco říká, kvadruplegik, že prostě se mu nejde více méně v hlava. Another big teaching for me was that one year after our wedding, my husband had an accident, and since that time, for 16 years, I had to take care of him, he practically could move only his head. No, to mě vlastně dalo to největší školu pro to, abych se prostě zjistila, kdo jsem a jako kudy bych se vlastně ráda směřovala. And this was the greatest teaching for me to realize who I am and what do I want to do. A asi před 7 lety jsem se dostala k masírování, takže Some 6 years ago, I came to massages, so now I do massages. Jsem masíruju v duchu, jakoby, že harmonizuju tělo, jakoby prostě masáž, prostě těla i ducha. And while I'm practicing massages, I am trying to work also on massage of the spirit or soul. Takže to, co mě naučil život, tak přesně tady už někdo říká, že předává vlastně dál to, co na co jsem se zdává. So, as already Pavel said, I am teaching or I am doing what I learned in my life. No a dneska jsem tady taky jakoby náhodou, protože nejprve den to bylo minulý týden. Ve čtvrtek, od čtvrtka vlastně vím, že tady bych bydlím tady kousek vlastně v Indii. And I am here nearly, I can say, by coincidence, because I live here in the next village, 2 kilometers far from here, but I came for the first time in Thursday last week, so I know maybe 4 days. What is happening here and with what, which purpose? Já jsem navštívila Moniku a Michaela poprvé, aby se zeptala, jestli jsem se náhodou o ní dozvěděla, jestli můžu ještě sem na to setkání přijet. So in last Thursday I came here to visit Michael and Monika and I asked them if it's possible to come here and to take part in this gathering. A tady mě trošku navedlo Michael, že jako moje vize, moje přání, které já můžu hodně dlouho, je mít chalupku na kůži nožce na pasice u lesa. And here Michael helped me a little bit because my vision for many years is to have a wooden cottage on one leg, let's say, on the chicken leg, the leg near to the forest. Pro setkávání lidí a přecházení lidí, kteří byli vlastně do toho místa, přišli se nějakým způsobem vyléčit, nadechnout a jakoby, že jiný člověk přijde a zase jiný odejde. And my vision was to create a place where people can come and like regenerate themselves, that people come and they, when they leave, they are different. Pokračování cítím tady, že nasávám prostě z těch, co
co vy máte a že vlastně, aniž bych si někdy pomyslela na slovo kuru, že mě nějak někdy osloví, tak to teďka ve mně jako velice silně zaznělo ten minulý týden a uvidíme, co po tomto setkání, bodyho setkání, co přijde dál. And even though that I could not really imagine that something like a word circle or something different, something similar could have impact on me, now it resonates more and more with me, and I am looking forward to what will come next with the way or results. No, jasný odkud jsem. It's clear where I'm from. Já bych chtěla něco krátce, že hluboce se mnou rezonuje všechno, co přináší Robert i další lidé, kteří k nám přijdou. I would like to say only that it resonates deeply inside of me what Robert and other people who we invite bring to share. A já říkám jo, jak se tady. And I say yes. Už před další dobou jsem se rozhodla prostě skočit a plavat a dělat to nejlepší, co můžu. And some while ago I decided to jump in the water and to swim and to do my best, what I can. A toto setkání mě snad ještě víc než jiná, ačkoliv je mým prožitkový, já jsem velmi jaká prožitková, ale přestože tady je hodně povídání, tak mám pocit, že se mě neskutečně tříbí ty věci. And this gathering, more than others, even that this gathering is not so much about emotions and se prožitek řekne. Experiences, we speak here a lot, it's more about words, but to me this gathering is more, brings me more clear idea, it's like sorting inside myself. Takže mi to velmi posiluje na tom, v tom rozhodnutí, když vím, že to vždycky přijde ve vana, že jednou to jde si sama a potom tady mám pocit, že všechno je zprty, že jsme divní, ale musím říct, že i teď cítím hodně, jak se s Michalem doplňujeme a že to nabírá hodně obrátky a všechno do sebe zapadá. And it's, what is happening is like in waves, sometimes everything is going easy and sometimes it's really like a fall down. But recently I feel that we are accomplishing each other with Michael more and more, and that it's going everything faster. And again. Děkuju vám všem, že jste tady. Vždycky je to neskutečná posila vidět, co nás je. I thank to you, to all of you. It's always a very big encouraging and support to see how many of us we are. A děkuju Robertu. And I thank to Robert that he came. Sláva. And he accepted the invitation. Já jsem Karel, bydlím 20 km od Benešova. My name is Karel, I live near to Prague. Myslím si, že když tak jako dobře podstatný, tak já jsem před mnoha lety dělal ve firmě. Many years ago I was working in a company. Byl jsem tam zaměstnanec, dělal jsem tam elektrikáře 8 hodin denně. I was employee there, I was doing electrician for 8 hours a day. Měl jsem 14 dní dovolené.
I had 14 days of holiday. Velmi málo. It's very poor. It's not enough for. To se mi podařilo velmi zásadně změnit. And this I was able to change quite radically. Vím se tím, že dělám jeden radost. I live for my job is to make people happy. Radost to, že přežili. Make them happy that they survive. Dělám bungee jumping. I do bungee jumping. We all must live from something. Potom možná se jako další objev, který byl pro mě podstatný, byl ten, že získával jsem peníze. What was very important to me to understand, I was I had more time and I had also enough money. Ale říkal jsem si, když platím ty daně, co to podporuji vlastně. But I started to think, when I am paying taxes, what do I support? A trochu mi došlo, že když něco nebudu muset kupovat, tím pádem nebudu v koloběhu peněz, takže to nebudu muset podporovat. And it came to my mind that this understanding that if I stop to have need to buy certain things, I will stop to also support the system or these things. Úplně neznám právo, ale i když se bartruje, nebo vyměňují se předměty, tak si nejsem jistý, jak to úplně jednoduše zdaní. I don't know very much about the law, but I think it's quite, it's not quite easy to estimate or to put taxes if you do a barter trade. Tak za těchto myšlenek v našem pánském trojuhelníku normálně pro té rodinu, ale my nemůžu tam říct, v kruhu se scházíme tři. Ano. Tak je tam tuk včelař, a ten nevnutnou myšlenku volá včely. So according to this understanding, we have a men's triangle. I have my family, but we are three men who are gathering together. One of this man, he has bees, maybe. And on the myšlenku, ať teda máme včely. So he brought the idea to have also our bees. Já v těchto těch takových jemných začátečnických krůčkách vidím takovýto osamostatnění se od nebo ne úplně osamostatnění, ale vejít aspoň umět být aspoň trošku nezávislý. And in these very first steps, I see the way how to be less dependent on the around. Ještě, jak tam mám víc času, tak jezdím na městský tábory. And thanks that I have more free time, I am also doing a children's camp. Musím říct, že na tom táboře neděláme nic jako zázračného, nic jako zvláštního. I have to say that we don't do anything really special or miracle during these camps. Ale děti tam jezdí rádi. But children like
to go there. Jaký vidím tam videohry, televize, don't miss video games and TV. Samozřejmě, že mají mobily, ale myslím si, že na nich nemůžou trávit tolik času jako jindy. Of course they have with them their cell phones, but I think they don't have given opportunity to spend so much time with it. A to nejde z toho, že ty děti mají nervus z toho, že se můžou setkávat. And I understand that these children have are happy already when they have the possibility to meet each other. Vlastně, proč jsem tady, tak budeme mi řekat, že jsem přijel. Why I'm here, just told me to come, so I came. Ale co mě zaujalo, personal ads. But what interests me, and it's a strong thing. What is true, co je pravda, co není pravda. What is true and what is lie. Už jsem na to třeba dostal odpověď, že se to můžu rozdělit sám sobě. I, for example, received the answer that I can find this inside myself. Ale za jak dlouho? But when? Můžu udělat rozhodnutí, které nejsem úplně spokojený. Until that time I can do many decisions which I will not be satisfied with. Tak, kdybych tohle měl nejrychlejc, to by bylo nejrychlejc. So if I would be able to find out this earlier, it would be great success for me. Thank you. So. Já jsem Michal, tady odtud, ze Sudislavy, ze Zdola. Když možná nejen ze Zdola. Jo, poprosím někoho o překlad, možná. I'm Michael. I'm maybe not from downstairs. Not only from downstairs. I'm from here. Tohle je statek, ve kterém se narodil můj tatínek a jeho předkové několik set let nazpátek. This is the farm where my father and my predecessors were born some 100 years ago. Já jsem se jezdil k babičce na prázdniny. I used to go here to my grandmother for holidays. A když moje babička odešla v roce 97. And when my grandmother died in 1978. 97. Jak říkají naši přátelé, když upustila provaz života? How our friends say when she left the rope of life or the line of life? Drop the rope. Tak jsem přišel sem na toto místo. So I came here on this place. A všichni říkali, ty jsi blázen, to je damajský dar, to je zřícenina. Everybody said you are crazy. This is the It's like a gift, which is not a gift. It's more that you are losing, that you are gaining something. A já jsem tehdy byl oslněn filozofií a estetikou a dějinami umění. I was in that time influenced or excited by aesthetics and the history of art. Také
Platonovými myšlenkami. And the thoughts of Platon. A tak jsem tady v tom místě viděl něco, čemu jsem říkal Akademie života. So I saw on display something that I called Academy of Life. Tehdy to bylo založeno, ty moje vize a představy na různých filozofických teoriích. My visions were based on different philosophical ideologies. Ale se vší úctou k filozofii jsem postupem času si uvědomil, že je to jenom taková mentální onaní. A všechno se změnilo, když jsme se vydali na cestu do Itálie. Everything changed after our journey to Italy. Kde jsme poznali nádherné bytosti. Where we met beautiful, incredible people, human beings. Kteří, a to bylo pro nás takový hodně nový, učili to, co žijou. Who, and that was very new for us, who thought that they... Jejich slova souvisela s jednoduše s tím, co žili, co dělali. Their words described or was about their life, what they lived. A tam jsme se taky poprvé setkali se severoamerickými indiány. It was for the first time when we met with North American Indians. Kteří tam byli pozvaní sdílet moudrost jejich kultury s námi, Evropany. Who were invited there to share the wisdom of them with Italian people and European. A tak když jsme se vrátili po delší době z ciziny. After we came back after a longer time from abroad. Tak ta představa se začala jasnit. Ta představa, ta vize o tomto místě. The vision started to be brighter and brighter. The vision about this place. Jednoduše, ve zkratce, ta vize je vytvořit místo, které umožňuje setkávání lidí. Shortly, the vision is to create a place where people can gather. Kteří se chtějí něco naučit sami o sobě a o všech vesmírných souvislostech a zákonitostech. Who wants to learn something about themselves and about space, universal about universe. Principles and laws. A to se děje. And it's happening. A já jsem za to neskutečně šťastný a vděčný. I am very happy and satisfied and vděčný for it. Thankful for it. A to říkám teď, když jsem tak nějak, řekněme, nad vodou, nad tou hladinou. Aspoň kousek, jakože, že se dá dýchat. But I am talking about it now, when I think that I am under the water level. Above. Above.
sorry. Protože mi to přijde, že procházíme tak neuvěřitelnýma turbulencema. Because I think that we are going through unpredictable turbulences. A někdy je to fakt o přežití. And sometimes it's really about how to survive. Jak říkáme eufemisticky, někdy je to posrání. Can you translate this sentence? Sometimes it's really hard, like we say to shit. No, I don't know. Constipated. Huh? Constipated. Constipated. Někdy mě úplně opouštějí síly a ne víra, ta ne, ale síly, absolutně. And sometimes the strength totally leaves me, not belief, but my strength. Strength. And strength. A mám chuť se na všechno vykašlat a jít to nějaký poustavně. Někde do lesa prostě živit se kuřínkama. And I'm thinking about to leave everything and to go to the forest and eat some roots. A někdy mi to přijde až úchylný, jak extrémní ty změny jsou. Ty propady a naopak zase potom ty extatický, ty okamžiky toho vědomí, kdy vím, že všechno je naprosto perfektní a správně, že se to děje naprosto neomylně a nepochybně. To je prostě šílený. And sometimes it came to me absolutely foolish. Je to možný tak člověk? Foolish. The rises and the falls. Yeah, sometimes it comes to me crazy or foolish how big these extremes of up and down and these changes are. Yeah. It's. Ale k tomu tématu, proč jsme tady a but back to the topic, why we are here. Já jsem 5 let, než jsem se odvážil opustit systém a plně se věnovat tomu vlastně jakoby službě, umožnit nebo zprostředkovat, nabídnout i ostatním ty podněty v podobě pro mě nebo pro nás pravdivých bytostí, které sem přijíždí, tak do té doby jsem byl v pracovním procesu. 5 years before I encouraged to abandon the system where I was, and to enter, I call it to be in service, and to enable to also to other people inspirations and inputs and to offer to them also to recall and remember the things which we already forgotten through beings which we call them true beings like you and Luisa and other people which we are inviting here. Since that time I was working. Já jsem manažera pro export ve firmě, která vyrábí autobusy. I worked as a manager for export in a company who produces buses. A byli jsme dobře zajištění, měli jsme všechny
výhody, auto, telefon, počítač, prémie a tak dále, bonusy. We have to all energies, car, computer, all bonuses. A když jsem se rozhodl, protože to souviselo i s tou odpovědností, že právě za něco musíme žít, jak tady už zmínil Broněk a už to padlo i víc lidí. And when I decided, because it was linked with the responsibility for the family. Tak já jsem řekl, OK, tady jsem, neznám, která ta cesta je správná. I said, OK, I'm here, I don't know which way is correct. A tak pokud to, co chceme dělat, bude mít smysl, tak pro mě to znamená, že zároveň i budeme mít z čeho žít. If that what we will want to do will have the sense, it means the right way. A pokud ne, tak já to naprosto přijímám a budu dělat cokoliv jiného. And if no, I respect that and I will do anything else. Tak jako jsem to dělal do té doby. So that I did it so far. A já bych se chtěl připojit k té otázce, kterou měl Broněk, a to je, jakým způsobem, protože my samozřejmě to děláme tak, jak to cítíme, některé akce děláme tak, že je tam ten příspěvek dobrovolný, ale o tom teď nemluvíme. My se tady bavíme o formování nové společnosti a těch principů, a to sebou nese i to, že jakoby někdo, je potřeba, aby zatím někdo stál, nebo jak to udělat tak, aby to bylo všechno odevřené, nebylo to ovlivněné těma financema třeba, a nebo jestli je to v pořádku, nebo jak najít tu správnou míru, protože to není o nějakým zbohatnutí, ale spíš o tom, abychom byli schopni žít. A myslím si, že to je téma, který plus minus řešíme všichni. And I would like to join to Dominic's question. What is the financial view or how to define or how to separate or how to decide, because we are doing this in the way how we feel it. Some events we give the voluntary fee without any regulations, but now we speak about creation of new society or new community or communities, and so how to do this and to let it everything to be opened, so there are no financial obstacles for others, but if something has to happen, it is also some effort which is behind this. You have to invest your energy, your time, and all these things, and still, because there are still money existing, so we have to live from something, you have to travel from something and live from something. Where is the right measure? Where is the right way how to do the things? Yeah, I understand. Also on this level or from this point of view. Then I'll be talking about that as well. Protože říká, já tomu rozumím a já o tom taky budu hovořit. Mm-hmm. Dessert. Dessert first. Well,
many things to say, but there's dessert. Hodně věcí, které bych chtěl říct, ale je tady dessert. And it's not just dessert, it's plum dessert. A není to jen takový dessert, je to švestkový dessert. That moves it high on the list. A to všechno zadní hodně vysoko v listině v seznamu. I would like to just make a couple of comments before we pause for dinner. Is this just a pause? No, this is just a pause. Yeah. Oh, it's not for dinner? No. Ah, okay. So, afternoon break. Snack. Dessert snack. Yeah. Afternoon? Yeah, yeah. Good idea. We like it. First, I want to say thank you. Nejdřív ze všeho chci říct děkuji. Děkuji vám. I listen very carefully to what people say. Já jsem poslouchal velmi pozorně, co jste říkali. Each one of you had something valuable to offer. A každý z vás jste měl něco hodnotného, co jste nabídli. If we had the same discussion right now in Switzerland or Germany or Austria, nobody would say anything. Kdybychom měli stejný rozhovor nebo stejný kruh teď v Německu, Rakousku nebo Švýcarsku, nikdo z lidí by nic neřekl. A few people would speak. Pár lidí by promluvil. They wouldn't have really much value to offer by speaking. Neměli by úplně něco příliš hodnotného. V rámci toho, o čem by mluvili. It's very different here, because not only did I hear you say something of quality. Je to tady velmi odlišné. Není to jenom proto, že slyším to, o čem hovoříte, co říkáte. As I heard all of the information, I heard a huge community already here in this room right now. Z toho, co jsem slyšel od vás všech, pro mě, já tomu rozumím, takže vy tady máte velkou a silnou společnost nebo společenství už teď a tady. And you spoke to it right now. A vy jste k této společnosti nebo společenství právě promluval. And my guess is this morning when we started at 10, that most of you didn't know each other. Já předpokládám nebo odhaduji, že dnes ráno 10 hodin, když jsme začali, jste se rozhodně neznali všichni. Is that true? Nebo nevěděli jste o sobě tolik. So just for my own humor. Tak jenom pro můj humor. Raise your hand if you knew more than or less than five people here before you arrived. Five other people before you arrived. Než jste přijeli, kdo z vás znal méně než pět ostatních lidí z této skupiny? Less than five. Kdo jste znal méně než pět? You knew six or seven people. Kdo jste znal šest nebo sedm lidí? Only a couple of them. So you see, we're more or less what 35 people. Kolik nás tady je? 27. 27 people, and only a very small number of you knew somebody else before this morning, right? Je nás teda kolem 30 a jen několik z vás znalo víc než pět lidí dnes ráno. And although you're in separate regions around Czech Republic, a přesto, že jste z různých regionů, z různých oblastí,